vzhledem k tomu, že jsem tady den i cestou, tak je nějak brzo na nějaký závěry, ale musím říct, že se cítím dobře, jak tady mezi klukama, tak tady v prostředí, takže já jsem v tuhle chvíli spokojený. Tak to je to, co jsem říkal, tam navážu, tak jsem spokojený, jako když vemu srovnání s divizí, ve které jsem teďka byl 7 let, tak jako 24 kluků na tréninku, jako jsme měli předevčírem, tak těžko někde schánět a i ty týmy z té vyšší soutěže mají s tímhle tím problém, takže v tomhle za mě spokojenost, ví, že se tady dělá dobře, že se tady dělá srdcem a to je proč jsem. Tak možnost jsem měl, určitě dáváme tomu teďka, říkám, jsem tady chviličku, tak dáváme tomu prostor, uvidím, jak ti zapadnu mezi kluky i s klukama, zatím si myslím, že problém nebyl. Já tady budu mít takovou zvolenou pozici, já to pozici trenéra golmanu, takže doufám, že kluky i posunu na nějakou vyšší úroveň, zkušenosti s tím mám, ať už z Mladé Boleslavy, z žákovských kategorií, ze Sparty, z žákovských kategorií a naposled vlastně s Ústí nad Labem, kde jsem trénoval brankáře ve druhé lize, takže určitě na nějakých věcech zapracujeme a doufám, že to bude ku prospěchu věci. Tak vzhledem k té mý výšce, která asi na golman není úplně ta nejvyšší, mám nějakých 185, tak hlavně mám celou hru svoji postavenou na hře nohou, na komunikaci, na vlastně rozehře odzadu a tak dále, což se budu snažit i tady o tu rozehru, aby jsme už fotbal hráli vlastně od zádu a doufám, že to bude přínosem. Slabé stránky na to, ať si každý přijde sám, na to, ať si přijde útočníci a já svoje slabé stránky neodhalu. S ambicemi, vzhledem tomu, že jdu z té vyšší soutěže, tak to beru tak, že si tady opravdu tomu manšaftu pomoct a poprat se o ty nejvyšší příčky a být v té top trojce potom podzimu a pak se uvidí, jak to bude dál.